Ahoj lidičky, jak víte, před pár dny jsme na mém kanálu Spektrum dosáhli 10 000 odběratelů. Chtěl jsem udělat nějaký speciál a taky něco dělat budu. Už mám v plánu Behind the Scene a Room Tour. Ale chtěl jsem se zeptat vás, diváků, co byste chtěli vidět jako speciál za 10 000 odběratelů. Dolů pod video dávejte komentáře a pište, co byste chtěli vidět vy a nezapomeňte číst komentáře i ostatních lidí. Dávejte jim palce nahoru, popřípadě k tomu připojte nějaký komentář. A podle toho uvidím, který komentáře jsou oblíbeným nebo který nápady jsou oblíbený. Pokud se to bude líbit mně anebo vám, tak vyberu nějaký z těch nápadů a natočím na to video. Takže pište dolů vaše nápady a ty, které se mi budou nejvíc líbit, tak podle toho udělám. Možná to bude jedno video, možná to bude víc videí, to záleží na vás, co vás napadne. Může to být samozřejmě gameplay, může to být třeba o natáčení videí, může to být o technice. Cokoliv, co vás napadne, zkuste psát dolů, samozřejmě ne úplně cokoliv, ale pište dolů, co vás napadne a prostě já to nějak protřídím. A co se mi bude líbit a co se bude líbit vám, tak podle toho vyberu. No a to by bylo v podstatě všechno, takže mějte se fajn, uvidíme se zase u příštího videa a do té doby ahoj!